Funkce rozšířená bezpečnost kombinuje aktivní nouzové brzdění s nouzovým upozorněním na opuštění jízdního pruhu. Hrozí-li nebezpečí nárazu, systém upozorní řidiče pomocí zprávy na přístrojové desce a zvukového signálu. V případě nutnosti také aktivuje brzdy nebo ovládá volant tak, aby poskytl řidiči asistenci a nedošlo k nárazu. Systém aktivního nouzového brzdění využívá data z kamery na čelním skle a z radarového snímače v předním nárazníku. Na základě těchto údajů určí vzdálenost mezi vámi a vozidlem vpředu, které se může pohybovat, případně stojí nebo od cyklistů či chodců před vozidlem. Pokud hrozí náraz, systém vás bude varovat. Systém také řidiče upozorní na riziko čelní strážky s protijedoucím vozidlem, pokud zahajujete manévr změny směru. Pokud systém zaznamená riziko strážky s účastníkem silničního provozu před vámi, na přístrojové desce se červenou barvou zobrazí zpráva brzděte nebo tato varovná kontrolka doprovázená zvukovým signálem. Současně se projeví mikrobrzdění. Musíte pak provést úhybný manévr nebo šlápnout na brzdy. Pokud brzdíte, ale systém stále detekuje riziko nárazu, systém zvýší brzdnou sílu. Pokud i přes zvukové a vizuální varování nebrzdíte nebo neprovedete úhybný manévr, spustí se systém nouzového brzdění a aktivují se provozní brzdy. Pokud je to nezbytné, dojde k úplnému zastavení. Pokud je nebezpečí bezprostřední, mohou se zvuková výstraha i nouzové brzdění spustit zároveň. V případě úplného zastavení systém uvolní brzdy. V případě potřeby tedy musíte sešlápnout brzdový pedál, abyste uchovali vozidlo nehybné. Systém aktivního nouzového brzdění rozpoznává vozidla jedoucí před vámi, pokud jedete rychlostí 8 až 160 km v hodině. Oproti tomu jsou stojící vozidla, chodci a cyklisté detekováni, pokud jedete rychlostí mezi 8 až 80 km v hodině. Pokud se nacházíte na křižovatce, systém detekuje vozidla jedoucí v protisměru rychlostí 30 až 55 km v hodině za předpokladu, že jedete rychlostí 8 až 20 km v hodině a máte zapnutá směrová světla. Systém nouzového upozornění na opuštění jízdního pruhu využívá data z kamery na čelním skle a z radarového snímače v předním a zadním nárazníku. Na základě těchto údajů upraví trajektorii vozidla, pokud se blížíte ke straně vozovky, aniž byste indikovali úmysl změny směru jízdy pomocí směrových světel. Systém také zahájí nápravnou akci na volantu, když detekuje riziko srážky s protijedoucím vozidlem v jednom ze sousedních pruhů, případně s vozidlem, jež se pohybuje stejnou nebo vyšší rychlostí než vy a jež detekují zadní radarové snímače v některém z přilehlých pruhů. Systém nouzového upozornění na opuštění jízdního pruhu dokáže detekovat přibližující se okraj vozovky při jízdě rychlostí od 65 do 160 km v hodině. Když je detekováno nebezpečí srážky, systém upraví trajektorii vozidla. Na přístrojové desce se zobrazí žlutá varovná kontrolka s tímto symbolem a zprávou opuštění jízdního pruhu. Pokud se tato funkce aktivuje vícenásobně, protože se blížíte kraji vozovky a současně systém detekuje, že nemáte ruce na volantu, zobrazí se na přístrojové desce tato žlutá kontrolka se zprávou neustálé ovládání nutné. Systém dokáže detekovat protijedoucí vozidlo, když činí vaše rychlost 65 až 110 km v hodině. Pokud existuje nebezpečí srážky s protijedoucím vozidlem pohybujícím se v přilehlém jízdním pruhu a vy jste nepoužili směrová světla, systém bude korigovat vaši trajektorii.
Tato červená kontrolka se rozsvítí na přístrojové desce spolu s tímto symbolem, ozve se zvukový signál a zobrazí zpráva hrozící srážka. Systém dokáže detekovat vozidlo přijíždějící zezadu, pokud se pohybujete rychlostí od 65 do 160 km za hodinu. Systém opraví trajektorii, pokud hrozí přejetí čáry a hrozí riziko srážky s vozidlem za vámi v mrtvém úhlu, případně pokud se zezadu v přilehlém jízdním pruhu rychle blíží jiné vozidlo. Ve zpětném zrcátku se rozbliká tato kontrolka a na přístrojové desce se rozsvítí červená varovná kontrolka. Současně se ozve zvukový signál a zobrazí zpráva rozpoznána boční překážka. Následně se na přístrojové desce na dobu asi 3 sekund zobrazí zpráva aktivována rozšířená bezpečnost. Korekci trajektorie můžete kdykoliv zrušit použitím volantu. V zájmu vaší bezpečnosti se systém rozšířené bezpečnosti zapne automaticky vždy při nastartování vozidla. Pokud chcete systém vypnout, přejděte na obrazovce systému Open R-Link do sekce Vozidlo a vyberte asistenční systémy, rozšířená bezpečnost. Vyberte zapnuto nebo vypnuto. Tato žlutá varovná kontrolka se rozsvítí na přístrojové desce při vypnutí systému. Úroveň citlivosti upozornění můžete v zájmu vyššího jízdního komfortu nastavovat. Vyberte možnost alarm předvídání a nastavte jednu ze tří možností citlivosti. Opožděná, standardní a předčasná. Udržujte kameru, zpětná zrcátka a přední a zadní radarové snímače v dobrém stavu a čisté, aby systém rozšířené bezpečnosti mohl správně fungovat. Za jistých podmínek, například za silného deště, nedostatečné viditelnosti nebo na silnici s prudkými zatáčkami, se někdy provoz systému dočasně omezuje. Stejně tak v případě, že táhnete přívěs, se na přístrojové desce zobrazí zpráva přívěs, boční radar není dostupný. Tím vás systém informuje, že detekce vozidla vzadu není aktivní. V takových situacích se na přístrojové desce rozsvítí tato kontrolka. Pokud se rozsvítí také tato kontrolka, systém rozšířené bezpečnosti zjistil poruchu. Kvůli vyřešení tohoto problému se obraťte na zástupce společnosti Renault. Funkce rozšířená bezpečnost představuje přídavný jízdní asistenční systém. Nedokáže nahradit bělost pozorného řidiče. Musíte neustále sledovat situaci v provozu kolem.